V prvním lednovém týdnu začala na pozemku vedle Městské sportovní haly Slávie výstavba restaurace KFC. Z že jsme pro vás zjistili podrobnosti. Tak mohu vám potvrdit, že to, co se povídá, je pravda. U haly začala výstavba KFC. Investor oznámil stavbu k čtvrtému lednu takže KFC se teda v Havířově staví. Marketingový manažer KFC Petr Adamec nám exkluzivně prozradil, že otevření restaurace plánují na konec června. S tím souvisí i vznik nových pracovních míst. Těch by mělo být zhruba 40. Budeme hledat zaměstnance na všechny pozice, manažerské i na pozice obsluhy a přípravy produktů. Nábor začne 6 měsíců předem, tak aby byl dostatek času na kvalitní zaučení. Určitě nabídneme i možnost brigády pro studenty od 15 let, preferujeme ale dlouhodobou spolupráci, abychom hostům byli schopni zajistit 100% zákaznický servis. O prodeji pozemku rozhodli zastupitelé již v roce 2016. Potřebných 2800 metrů čtverečních město investorovi prodalo za zhruba 5,6 milionů korun. Byla podepsána kupní smlouva mezi investorem a městem, čekalo se samozřejmě na vyřízení veškerých potřebných dokumentů, včetně tedy stavebního povolení, které nabylo k 28. prosinci právní moci. Obyvatelé města se na sociálních sítích vyjadřují k tomu, že dojde k ubytku parkovacích míst na velkém parkovišti. Toho se ale stavba nedotkne. Přímo u restaurace naopak dojde k výstavbě nových stání. Zda se bude stavebně upravovat i křižovatka ulice Dělnická z astronautů, posoudí investor až během provozu. V usnesení zastupitelstva je pouze vyjádření komunálního odboru k situaci o přilehlé křižovace, která nelze takhle dopředu určit, takže se bude čekat, jak bude zatížena doprava po té, co bude restaurace otevřena a podle toho se bude s investorem jednat o řešení této situace. Havířovské KFC se stane vůbec první pobočkou fast foodu v bývalém okrese Karviná. Provozovatelem této značky v České republice je společnost Amrest, která v Tuzemsku provozuje také restaurace Burger King, Pizza Hut a kavárny Starbucks. Pro Havířov žije Veronika Sluníčková.